Боже, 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 боже. Galové, tak vy jste mě chtěli otrávit tímto dortem, ano? Jakým dortem, paní? Uvrhněte je do žaláře, dokud nerozhodnu o jejich osudu. Teď není příliš času na zbyt. Napijeme se protilátky a honem ven. Tento lektvar zneutralizuje účinky toho jedu. Tak tohle bude pro královské krokodýly bez vás, svačinka. Ustup stranou, my jdeme ven. Stráže? Stráže, chopte se těchto mužů! Galové už dávno přísahali, že mě zničí. Já vám ukážu, jak umírá královna. Nadešla hodina pravdy a královna umírá. Už kráčím. Osirisi? Krucíš, to je ale herečka. Ale ne, uklidněte se, chceme jen vědět, z čeho jsme obžalováni. Co je vaše vina? Tohle! Vypadá to jako chutný dort. Obelixi, podej mi prosím nůž na dort. Dovolíš? Tak, ukroj 3 kusy dortu. Tři kusy, slyšel jsi? Já sám, 3. Ty chrapoune. Je to báječný dort, má paní. Co je na něm tak zvláštního? Na to se zeptej, ochutnavače. Bože, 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 bože. Koukněme. Má zřejmě problémy se zažíváním. Nic moc. Bože, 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 bože. Je to o moc lepší. Mám hlad. Obžalovala se vás neprávem, Galové. Všichni 3 jste teď volní. Můžete jít. Někdo nás určitě chtěl odstranit. Ano, ale kdo? Artifis. Myslíš Edifisova soka? Kdo jiný? Řekl bych, že odlužíme malou návštěvu. Přesně, to jsem chtěl teď navrhnout. Kde bydlí Artifis, prosím? Artifis? To... Tak na naše vítězství, kraku. Teď tady šel čas připít si na úspěch. Co jste chtěli dělat na paláci s Edifem? Dáme vám teď šanci. Výstavba paláce pokračuje v skutku velmi dobře, Edife. Jistě ho dokončíme včas.